ženy. Tak by se dalo jednoslovně pojmenovat letošní 28. Mikulovské výtvarné sympózium dílna. Kurátor letošního ročníku Jiří Černický si do svého týmu pozval tentokrát samé ženy. Těžké připravit to zas tak nebylo, protože pracovali ve skvělém prostředí umělci tady, nebo umělkyně, protože jsou tady samé ženy a dívky a byla s nima skvělá spolupráce, takže zas tak těžký to nebylo. Jak se vám spolupracovala s jednotlivýma umělkyněma? Jak říkám, já jsem si je vybral sám, takže to bylo úplně bezkonfliktní a dobře se mi spolupracovalo i s místníma lidma, kteří jsou velmi srdeční a otevřený a cokoliv jsme si tady navymýšleli, tak oni splnili úplně neuvěřitelně. Já jsem samozřejmě fanoušek, protože jakákoliv kultura na menším městě, já neříkám, že Mikulov je zase tak malý město, ale je skvělý, že už teďkon je s tou kulturou takhle jednoznačně spojený, že se tady něco takového děje a že se lidi zvykli sem jezdit, že tady opravdu vzniká něco originálního. Jiří Černický už, když psal koncept po tom, co jsem ho oslovil, s tím, že on jako významná osobnost českého výtvarného umění nám ve sbírkových fondech chybí, tak si spočítal si, že na Mikulovském výtvarném sympóziu za předchozích 27 let jeho existence bylo pouze nějakých 25% žen a tuto statistiku se snažil aspoň trochu srovnat. Navíc také nesmírně vnímá, co to znamená, když se ženě narodí děti, když ona začíná řešit otázky spojené s mateřstvím a jak to ovlivňuje její tvorbu. Proto chtěl, aby na sympozium této velikosti dostali možnost ženy, které mají nespornou kvalitu, ale jejíž umělecká tvorba byla právě mateřstvím ovlivněna. Takže proto je zde ku příkladu Zdena Kolečková, která vytvořila celou sérii fotografií, objektů z cukru a kreseb, nebo je zde Emoke Vargová, která vytvořila jednotlivé reliéfy, které jsou jako obtisky Mikulovského zámku na různých místech, nebo je tady Jill Béna, významná, velmi, velmi významná a velmi progresivní francouzská autorka, která právě otázky mateřství a otázky své vlastní tvorby ve spojení se svojí dcerou neustále řeší a prohlubuje a odráží se to v její vlastní tvorbě. Mikulovské výtvarné sympozium je svým způsobem jedinečné nejen z otázky množství autorů, kteří na sympoziu už byli a kteří se sem neustále rádi vracejí, ale i v tom, že když jednotlivý autor dostane ten ateliér, tak je vytrhnutý ze svého všedního života a má jedinečnou možnost opravdu se soustředit na práci a na to dílo samotné. A buď je schopen ho začlenit do prostředí, ve kterém pracuje, anebo je schopen vytvořit projekt, který má jako příkladu dlouho v hlavě, ale není schopen ho ve svých běžných podmínkách dokončit. Pokud se jednalo o takovou tu soustředěnou práci, tak jsme se ve svých celách vlastně vždycky tak jako uzavírali do vlastních myšlenek a bylo to skvělé. Myslím si, že pokud to sympozium letos bylo něčím charakteristické, tak právě tou naší otevřeností vůči atmosféře Mikulovského zámku a tomu, že každá z nás si ten zámek, tu architekturu, tu historii chtěla nějakým způsobem osahat, nebo nejenom zámek, Mikulov jako takový. Jak se vám vůbec líbí ten koncept Mikulovské dílny? My sem s manželem dlouhodobě opakovaně jezdíme na dovolené a samozřejmě potkávali jsme každý rok naše kamarády, umělce, kteří zrovna byli pozvaní na dílnu a vždycky jsme se s nimi bavili a věděli jsme, že ta atmosféra je tady opravdu vřelá, otevřená a tak trochu jsme jim záviděli. Proto když mi přišla nabídka od Jiřího Černického, zda bych nechtěla také se stát účastnicí tohoto sympozia, tak jsem ani na minutu neváhala. Ono to vzniklo na takovém jakoby fandoství a živelnosti a za to tím, co to kdysi vyšlapali ze země doslova, tak za to je potřeba poděkovat. Ale samozřejmě těmi lety, 20letým působením, už ta parta, která to začínala, se unavila svým způsobem a předala to městu jako takovému. Nicméně my máme velmi dobrou firmu Mikulovskou rozvojovou, ta to převzala a bez zbytku se to stará. A samozřejmě tady potřeba říct taky, že máme štěstí na kurátory a ti si to vždycky odpracují nezištně. Takže ta dělba, taková ta týmový duch, který tady založili kdysi dávno, zakladatelé, ten tu zůstal a pořád tomu pomáhá. Takže to, co tady cítí ti umělci, není
obyčejná profesionální práce, je tady v tom sedíčko a proto se jim tady tak líbí. Tento ročník je úzce spjatý s ženou a od této myšlenky se odvíjí i letošní logo. Co stálo za tímto motivem? Hlavním motivem letošního ročníku je žena, je to moderní medúza a právě i výstava, která je spojená s tímto ročníkem, má jednotný název Dioptrie medúzy. A právě ona medúza vychází z antických textů, z antických bájí a jedná se o ženu, která byla krásná, ale svým životním stylem a svým postojem k životu o tu krásu částečně přišla, ale o to více se stala nebezpečnou. A toto dílo, tato žena, která je právě tím hlavním motivem, je dílo Jiřího Černického, které je už staršího data, je to z roku 94 a je právě v souvislosti se světovým děním získalo jako na opětovné aktuálnosti. Stejně jako v předchozích letech, tak i letošní dílna přinesla několik akcí pro širokou veřejnost. Jako například již tradiční den otevřených ateliérů, odpolední malování s dětmi, autorské čtení a další. Hlavním tématem letošního ročníku byly ženy umělkyně. Vybrali jsme si paní Zdenu Kolečkovou, aby nám pověděla o své instalaci. Já jsem v rámci Mikulovské dílny vytvořila instalaci, kterou jsem nazvala Sladké stíny dávných časů. A v různých materiálech, prostřednictvím kresby, prostřednictvím fotografií v tom historickém interiéru Mikulovského zámku a prostřednictvím objektu z cukru vytvořila takový příběh o tom, jak se v dobách baroka cukr dostal k nám. A také v souvislosti s barokem vždycky hovoříme o tom dekoru a o tom, že je takový nacukrované, takže tím materiálem, tím cukrem, tím krystalkem jsem se snažila toto téma přiblížit. Všechny objekty, které tady vidíte, i když vypadají jako takový sochařský objekt, tak jsou vytvořeny takovou technologií známou z oblasti Latinské Ameriky, kde vlastně cukr má svou kolébku a do Evropy se dostal poměrně pozdě, až právě v období renesance a baroka. A předtím tady na území Mexika a dodnes tady v té jakoby tradiční formě se na svátek všech svatých vytváří takové tradiční cukrovinky v podobě cukrových lebek a ty si Mexičané navzájem dávají. Ještě takovou perličkou je to, že vlastně když máte někoho rád, tak mu dáte lebku a na čele má nápis, jeho vlastní jméno. Takže tuto technologii jsem použila a aplikovala ji na tvar barokních váz, kamenných váz, které jsou tady na Mikulovském zámku. Na závěr reportáže jsme se zeptali pana starosty, jak těžké je udržet takový projekt. Je to permanentní boj, protože vždy jde o peníze a vždy poslouchám ty názory, že ty peníze by se daly využít lépe a na chodník a na lavičku a na něco. Nicméně já si myslím, že Mikulov je kulturní město a skutečně máme tady projekt, který je jedinečný, nemá období. Vznikalo i z pokusů v České republice i v zahraničí o něco podobného a nikdy to nevydrželo tak dlouho, takže ta jedinečnost nám dává energii k tomu, abychom to udrželi. A já mám blízko k umění, vždycky jsem umění blízko měl, rád jsem fotil, když jsem maloval, takže si myslím, že dokud tady budu, tak to udržíme a věřím tomu, že i moji nástupci se tomu budou věnovat tak, jak já.